Ze zimního spánku se probouzí litoměřické výstaviště. Během zimních měsíců jste zde mohli hrát golf na profesionálním simulátoru. Nyní jsou ovšem již v plném proudu přípravy na novou výstavní sezónu. Hned první akce se řadí mezi ty s největší návštěvností. Jaro na výstavišti zahájí tradiční tržnice zahrady Čech. Tržnice Zahrady Čech, což je první velká výstava tady na Litovním výstavě, výstavišti, proběhne od 8. do 12. čtvrtý. Je to tradiční prodejní výstava pro všechny kutily, chalupáře, zahrádkáře, to znamená vyhledávaný sortiment, jako jsou sazenice, stromky, zahradní technika a tak dále. A plánujeme řadu jakoby novinek ve smyslu toho, že chceme navázat na úspěšné novinky loňského roku a mezi nimi než byl například chovatelský pavilon, který chystáme rozšířit a potom řemeslná dílna. Jednou z novinek, co bude jakoby tržnice mít, a bude jakoby segmentace jednotlivých oblastí. Jednotlivé pavilony budou rozděleny tak, aby vždycky to, co tam jakoby je nabízeno, mělo určité téma. To znamená, že plácnu, například pavilon B a bude pouze o zeleném rostlinném materiálu předprodej začne 9.3. a každý bude mít možnost si vstupenku zakoupit na informačním centru ve městě na Mírovém náměstí v jejich otevírací době a nebo v případě, že se bude týkat jakoby ten počet stupenek velké skupiny, tak můžou i u nás na zahradě Čech přípravy vrcholí také u letošního běhu oblíbených farmářských trhů, které výstaviště mimo svůj areál rovněž pořádá. První proběhnou ve středu 22. dubna. Farmářské trhy mění svůj termín ze soboty na středu. Využili jsme toho, že středa je úředním dnem, kdy v podstatě se více lidí kumuluje v prostorách jakoby náměstí. A farmářské trhy budou tradičně probíhat na kostelním náměstí, ale prodloužili jsme jejich konání od 10 do 17 hodin, tak aby měl každý možnost si tam nakoupit.